Vrátila se. Lepší adresu asi nenajdete. Beru to. Zná jejich jména, jejich tajemství. Už dávno nemá tvář dítěte, ale na staré křivdy nezapomněla. Ačkoliv ji známe pouhých pár měsíců, připadá nám Emily jako dílek rodinné skládanky, o kterém jsme nevěděli, že schází. Pomsta. Premiérový seriál od 28. ledna na Prima Live.